No, takže zhruba po měsíci opět na té první plantáži. Nejlepší jedinci půl metru, ale spíš tak těch 35-40 čísel. Je sucho. Je velký sucho, je to špatný, ale žijou, zelený jsou. Ale chtělo by to opravdu, aby ty srážky přišly pravidelně, a ne jenom nějaký ty velký průtrže. Byť odsaď to asi nemá kam odtýct, ale lepší je to. No, tady už je potřeba vidět, tady už je vidět, že je potřeba, aby se to podruhý projelo tím rotavátorem. Něco víc, něco míň. To je zajímavý, že tenhle řádek mají zelený a ostatní dva jsou docela dobrý, takže to je asi o tom, do jaký hloubky rotavátorem šel. Ale co je důležité, tak vidíme, jak se cvítějí listy stromů, že je to vyšší než tenhle ten plevel. No, ale to může být ještě týden, dva, a pak už taky ne. No, ale cpítí se nám celá plantáž. Fakt tady nechybí stromek. Sem tam, ale to, na to si nehrajem v tomhle objemu, jestli někde chybí stromek. Takže paráda. Tak tam už má někdo jiný pole, tam bude za rok. To samý na té druhé straně. Tamhle vzadu je vidět zelený pruh, tak to taky až za rok. No. Takže stromky rostou. Všechny rostou pěkně, ale mohly být růst rychle, kdyby měly víc vody. Tak hoši, ale tady už to bude chtět něčím projet. Já už to chápu, tenhle řádek totiž vůbec ani neprojeli, protože je úzký, já jsem se ten traktor s rotavátorem nevešel. Jo, to je to, jak tady jezdil ožralý řidič, to bude ono. No, to samý tenhle. Tak aspoň, když to bude čistý z jedné strany, tak třeba ty stromy přežijou, no. Je to pokus za pokusem. To samý tenhle řádek, ještě vůbec projetej nebyl. Vidět, jak je krásně křivej, no to je úplně... Tady dělaný přírodně všechno. No, ale tady to už je velká džungle.